Honza, jako ta motorka. To bych si nevzal ani zadarmo asi. Na tom nešťávou. Já vůbec nevím, já se tím motorce nevyznám. To je hrůza. Ty vole. Jak to pozná, jak kolik to má to benzínu. To je mrdostroj, ty vole, to je hrozný. A ten zvuk, to je jako nejvíc. To vám slibuju, že si to kusne koupit, to je hrůza. To nejede. He, to je maximálně 140, víc jsem toho nedostal. Jak to? Ten zvuk, já slyšel tu motorku víc před sebou, než zase mojí. No to je taky kršel. Hele, když bliká červeně, tak natáčí nebo co dělám? Jo. Ať z ní vypí.